Teď jsem koupil Valhalu, doufám, že toho nebudu litovat. Chcete mi říct, že je čas na... Tohle je Nerd Adam a mám tu novou TOP 10! TOP 10 her, který zabírají nejvíc místa na disku, Starfield. Ne, počkej, oni jedou jako fakt jako na největší kapacitu, ne jakoby na poměr zbytečnosti. První díl je výhra v životě, když mi manželka... Nepřerušujte mě, když se dívám na video, jsem snad hajzet, vypadám snad jako hajzet v obličeji. Věděli jste, že využitím Amazon Prime tokenu dostanete nejenom pro vás výhodný sub u svého oblíbeného streamera, ale i Swift Wind Steed Mount do WoWka, tak na co čekáte? To je pravda. Nakorát nehraju WoWko, ale ten Prime je furt výhodný. Dokud ho nezdražej, tak bych ho používal. Plus Jack Reacher už má potvrzenou třetí sérii. Plus The Boys jsou ready na čtvrtou sérii. Ne, Hyzet je hubenější, já to přibral. Hyzet podle mě má nižší váhu jak já, no. To asi jako určitě. Ale není tak, ale není, nemá takovou svalovou motu. A podle mě je o něco menší, ale jenom o trošku. A to ještě jako má ty Balenciaga boty, který ve skutečnosti mají skrytou platformu a přidávají 7 cm, no cap. Morty, díky za 67, Boy J, díky za 80 měsíců, Kadi Hlávek, díky za 100, Vymlící, díky za Kilebr. Je výhra v životě, když mi manželka, která streamery nesleduje, koupila bráškovici k Vánocům. To je velká frajerka, to vyžaduje sebezapření, to je jako když prostě... To je jako když seš Tool posluchač a holka ti prostě koupí něco Tool related. Ty víš, jak moc to nesnáší, kdykoliv pustíš 13-minutovou skladbu, jo? Já si myslím, že jo, že to je výhra, já si myslím, že to je dobrý, drž se jí. První díl známé série Doom zabíral na disku 2,5 MB. Čím líp, ale začaly hry vypadat, tím větší byly i jejich soubory. No, některý vypadají, na p***, jsou obrovské. Podíváme na TOP 10 her, které zabírají nejvíc místa na disku. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram nerdadam. Hyzet má 162 cm a 93 kg. To psal na Instagram, je to potvrzený info. Profesionálem a vaše jméno se ukáže na konci každého videa. A teď už si užijte video. No jo, Microsoft Flight Simulator. A tak jakoby tady to chápeš, tu velikost. Tady to je naprosto pochopitelný. Někoho překvapí to, že letecké simulátory jsou opravdu populární. Právě ten od firmy Microsoft z roku 2020 získal hromadu kladných hodnocení, jak z řad hráčů, tak recenzentů. Jedná se o jeden z dosud nejpůsobivějších titulů v tomhle žánru, s velkým důrazem na detail a realismus. To z něj dělá celkem obrovskou hru, která se může pyšnit velikostí 127 GB. Když si koupíte a stále to letěl, může se však velikost vyšplhat až na neuvěřitelných 473 GB. Okay, další tak to už je hrou, dobrý. Která zabírá podobný prostor na disku, je třeba Gears 5. 20, Gears 5, to jsem taky kvůli kampani stahoval, no, přes 100 giga, ale... Tak tady mě 3 giga, tady mě ten čas, který mi to vzalo. Od roku 2017 jsou všechny díly populární série od společnosti Ubisoft opravdu velké. Největší je díl, který se odehrává v době Vikingů, kteří se vydávají z Norska hledat svůj nový domov v Anglii. Když se tedy budete chtít vydat do velkého, ovšem možná trochu prázdného světa, musíte si pořídit pořádný disk, protože bude zahlcen 130 GB dat. Když se vám nakonec hru podaří dohrát, můžete si dokoupit 3 velká DLC, já jsem se zrovna chtěl zeptat, jestli tam jsou i ty DLC. Počet na 170 GB. To je slušný masíček. Najdete nějakou vikingskou hru o takové velikosti. Pro zajímavost, první díl série zabíral pouze 8 GB. No časy jo. Se zkrátka mění. Tak rok 2007, no. Teď jsem koupil Valhalu, doufám, že toho nebudu litovat. Jakoby tadyhle ten díl Assassin's Creed, ta Valhalla je jedna z těch her, kde vůbec nezáleží na tom, jestli je na slevě, protože za ní neplatíš peníze, za ní platíš ty hodiny a hodiny a hodiny, který to stojí a kolik průměrností za to dostaneš.
Tak ale za 8 euro už je to jiný jak za 70, když to vyšlo. Jak pro koho? Pro mě třeba ne, já prostě jako víš co, pro mě je primární to, že prostě 50 hodin mýho času na něco, co považuji za prostě průměrný a opravdu pro mě zbytečný to hrát, je jako mnohem horší, než kdybych za to dal ty 100 euro. Borderlands 3 měli hodně na Epiku, měli tak 100, no. Borderlands 3. Šílené zbraně, šílené postavy, šílený humor a hlavně šílená velikost dat na vašem disku. Třetí díl opět nabízí nadupanou akci, kterou si můžete užít sami nebo ve split screenu. Čeká na vás několik planet a trojka měla nejlepší gunplay a to je asi jak všechno, co je důležité na ní. Hry, která činí 135 GB, když tedy počítáme všechny DLC. I přesto, že grafika je spíš komiksová, hra má textury ve vysokém rozlišení, což přispívá k obrovské velikosti. Velký počet zbraní a objektů je doplněn rozsáhlým počtem zvukových efektů, více než v předchozím díle. Hra je plná obsahu a skvělého humoru, takže si místo na disku s radostí uděláte. Na tohle místo můžete klidně dosadit i Halo The Master Chief Collection. Mio vlku, here we go! Starfield. Todd z Bethesdy má rád, když je všechno xkrát větší, než v jeho minulých projektech. A tentokrát se mu to dokonce i povedlo. Starfield je hra zasazená do vesmíru, kde máte naprostou volnost pohybu. Když tedy přežijete, wow, počítáme... Wow, hej, to je crazy! Nerd Adam ve hře, kde je 50 milionů planet a galaxií, našel úplně stejný outpost, co já jsem našel taky v té hře. Čím to je? Tedy přežijete početná načítání. Vaším úkolem nebude jen postavit tu nejšílenější loď, ale taky plnit hlavní a vedlejší úkoly. Díky procedurální generaci hra nabízí více než 1000 planet. Do toho započítejte několik měst, které tisíc budete planet muset navštívit a zhruba 8 layoutů a pirátských outpostů, předmětů a NPC. Pokud se tedy budete chtít vydat na oběžnou dráhu, připravte si 140 GB volného místa. Teď už jen stáhnout moc s mašinkou Tomášem, který přidá pár gigabajtů navíc. Modeři, proč už tam zase mašinka Tomáš? Kámo, prostě mít back to back Starfield a Baldur's Gate 3, co ti... Mně se líbí, jak ta Bethesda zůstala prostě tak pozadu, že ty vidíš, jak po ní prostě totálně prohrávají. 2015, čili 8 let zpátky, to bylo. Fallout 4 bude hra roku. Vyšel Zaklínač a ten Fallout 4 oproti němu vypadal ne zastaralej, ale prostě jako o dost horší, jo, ve většině ohledů. A to bylo 8 let zpátky. Teď vyjde Starfield. Stejně zastaralej, o 8 let minimálně pozadu a oproti němu vyjde Baldur's Gate 3. A ten gap RPGčkovej je ještě větší, že už ani nikdo nemohl seriózně uvažovat, že by vůbec ten Starfield nominoval na tu hru roku. Já si myslím, že za dalších 8 let, a fakt se toho bojím, vyjde Elder Scrolls 6 a na Game Awards ani nebude. Nebude nominovaný v jediný kategorii, protože už to ani nikdo nebude chtít hrát, protože to bude tak zastaralý. Baldur's Gate 3. Že to ani nevezmou Windowsy. Tvůrci Larian Studios strávili několik let dělání hry a jejím testováním v předběžném přístupu k tomu, aby mohli vytvořit jedno z nejlepších tahových RPG. Tak hlavně Zaklínač nikomu pořádně nejel. Co? Co? Můžeš mi ukázat ty lidi. Můžeš mi ukázat ty lidi, kterým Zaklínač pořádně nejel, protože já jsem Zaklínače hrál doslova day one, 3 měsíce v kuse přes všechny úvodní peče a bylo tam hodně pečů ty první 3 měsíce. Ale teda jako úplně v pohodě jsem si to prošel a bylo to paráda. EG všech dob. Hra se odehrává nečekaně ve vesmíru Dungeons and Dragons a překypuje hromadou obsahu, možnostmi a hloubkou. Hráči dostávají velkou volnost při vytváření příběhu. Ten next gen update byl nejhorší. Ten stáhnul performance. Jaký styl si zvolí? Vše se odehrává opět v Baldurově bráně a na mečovém pobřeží, kde se nachází hromada úkolů, detailů a postav. Projít hrou trvá nějakých 144 hodin, což vám napovídá i velikost hry. Ta na vašem disku zabere nějakých 150 GB volného místa, což je malá daň za jedinečný zážitek. Na tomto místě se může klidně objevit hra Forspoken nebo Red Dead Redemption 2. Forpoking! Nejlepší hra tohoto roku.
Nube, díky za stovečku, děkuju. No. Ty, já samozřejmě jsem to stahoval dvakrát na PC kvůli češtině, ale začal jsem na PlayStationu. První díl, který vypráví příběh o Cal Kestisovi, kterému se podařilo přežít vyvražďování během rozkazu 66, byl nečekaným hitem. Pokračování na sebe nenechalo dlouho čekat a v roce 2023 jsme dostali opět kvalitní akci z pohledu třetí osoby, které se bohužel nevyhnula jistá kontroverze. Ta se týkala samotné optimalizace. Čet, tady ten díl jsem si na rozdíl od jedničky vůbec neužil. Víte proč? Protože v roce 2019, kdy vyšel Fallen Order, tak ještě neexistoval, nebo takhle, ne neexistoval, ale ještě nikdo nevěděl, na co je Bad Chest Emote. Takže to byla pářka, jak se objevil Darth Vader, tak to byl top moment v gamingu. Pak vyšla dvojka, ale prostě jakoby ten emotikon s plaveckýma brýlema, s konzulou, prostě úplně mi všechno. Fakt nechápu, co je prostě špatně, ale přijde mi, že od té doby, co se tady objevil tenhle emot s plaveckýma brýlema, tak evidentně je povinný hejtit všechno, co má aspoň trochu úspěch v mainstreamu, chat. Se na PC, neboť hra nejela vůbec podle představ hráčů. To se do jisté míry podepsalo i na velikosti hry. Zatímco první díl měl v úvozovkách pouze 55 GB, druhý díl po vás vyžaduje 155 GB. To byl obrovský šok, když vezmeme v potaz, že hra je pouze o trochu delší a vizuálně hezčí. A to je v těch vousech, když co, jakoby ten herec měl prostě glow up, tak jakoby se to logicky muselo projevit do té hry, no. Podobně za to můžou hlavně 4K textury a zmiňovaná optimalizace. Najdeme však i hry 4K textury, když to nikomu neběželo, jako je fakt Final super. Fantasy 15. Ale BD je tak roztomilej, že jo, teď ho mám, mám v chodbě postavený, jo. Remedy je tady. Quantum Break. Jednou z nejvíce podceňovaných her v seznamu Remedy je bez pochyby Quantum Break. Hra založená na misích, které kombinují cestování časem, superschopnosti a všechny druhy sci-fi intrigue. Stejně no, jako zní to Alan dobře Wake na papíře, tento titul stylizován do televizního seriálu. Samotná hra vyžaduje pouze skromných 68 GB. Po každé kapitole, kterých je 5, budete moci učinit jedno důležité rozhodnutí, které se následně promítne nejen do hraní, ale taky do speciálního hraného miniseriálu. Tenhle herec tam byl, no, to jako rest in peace, ten byl skvělej. To byla jedna z mála jako věcí, co se mi líbily, protože ten prostě ve všem, kde je, prostě kde je Lance Reddick, tak tam hrál jak blázen. Takže i v tom Resident Evil, seriálu od Netflixu, byl ty prostě Lance Reddick extrémně zajímavý nebo vtipnej Wesker, i když byl napsaný úplně na. Jeho epizody můžete sledovat vždy po každé kapitole. On měl být Falanu a on měl být, no, on měl být další hře od Remedy, on měl být Mr. Door, že jo. On měl být prostě v Alan Wake 2, ale hej, ale kam představ si, na Game Awards, že by zpíval Lance Reddick ten Alan Wake song, to by bylo absolutně boží. ...o hraného miniseriálu. Plus ještě v Horizonu, jeho epizody no. Můžete sledovat vždy po každé kapitole hry, díky streamování. Když ale hrajete rádi offline, budete si je muset stáhnout. Musíte si tedy připravit celkem 178 GB volného místa. Další hrou podobné velikosti je třeba Call of Duty Black Ops Cold War nebo Medal of Honor pro VR. 200 GB na VR. Jo, já to je se všema datáčema, že? Destiny 2. Střílečka z pohledu první osoby, která obsahuje také různé RPG. To první Destiny prostě, ty vole, co do dneška se neví, kolik jako přesně stálo, ale odhaduje se to někde mezi 300 až 500 milionama. Základní hra vám zabere na disku pouze 100 GB, což není zrovna nic šokujícího. Online hry mají ovšem obvykle ve zvyku v průběhu času dostávat nejedno velké rozšíření a druhý díl Destiny není výmkou. Za celou dobu jich vyšlo několik, plus které pass, obohacují vše euro, od příběhu sinkračka. Až po hratelnost. Pokud si budete chtít hru užít naplno se vším všudy, připravte si na disku místo o velikosti 233 GB. I když se to může zdát hodně, čeká na vás 150 hodin obsahu a k tomu PvP, takže se to za to stahování asi vyplatí. No a ten gunplay mě tam bavil, já jsem si to docela užil, tu kampaň. Ale pak už jsem to jako, ale ne na to, tak abych to grindil jako MMOčko. Ne,
Ne, boys, já se omlouvám, já nemůžu, já musím skipnout tuhle hru. Já nejsem Warzone poradce. Já prostě nedocením to, že někdo chce 250 giga na to, aby úplně rozesral všechno, co dělalo původní Modern Warfare trilogii dobrou. Ale aby přišla generace hráčů, který se neobtěžovala ani ty starý kotka hrát a teď ti vysvětlej, že ve skutečnosti, tenhle díl měl hnedka day one weapon challenge, což z něj automaticky dělá superiorní aspoň 7 z 10 hru. Call of Duty Modern Warfare 3. Třetí díl rebootu série nezískal zrovna pozitivní recenze. A to hlavně skrz nepovedenou kampaň a nulové inovace. Nepomáhají tomu ani směšně vypadající skiny. To je absolutně v píči, 1,9 prostě user score. Teď vyšel článek, že ta hra je druhá nejprodávanější tady ten rok po Hogwarts Legacy prostě. Co se týče nějakých amerických průzkumů. To nejde zastavit. Oni kdyby vydali 150-eurovou edici, kde kampaň bude, že přijde Price, vysere se ve 4K do kamery, ale dostaneš za to zlatý kamo do Warzone, tak to prodá 20 milionů kopií. Tečka. Jo? Recenze, a to hlavně skrz nepovedenou kampaň a nulové inovace. Nepomáhají tomu ani směšně vypadající skiny, které si hráči mohou převzít z předchozí. Řekl právě směšně vypadající a dost. Je čas vytáhnout kartu. Call of Duty nikdy nebyl military simulátor jako Arma nebo Escape from Tarkov. Ve skutečnosti to vždy byla arkádová střílečka, což znamená, že tam můžeš mít kompletně kurva nevkusný a nesedící skiny. Z jeho dílu. Co určitě zaskočilo nejednoho fanouška, je velikost samotné hry. Pokud si myslíte, že přijdete domů a máte do hodiny staženo, jste vedle. Hra totiž zabírá neuvěřitelných 235 GB volného místa a řadí se mezi jedny z největších her. Někteří hráči se však dožadovali odpovědí, proč je hra tak obrovská. Na to přišlo vyjádření Activisionu, tedy samotného vydavatele. Dle nich je hra větší, protože od prvního dne je k dispozici nejen režim zombie, ale taky podpora skinů z Modern Warfare 2 a mapová data pro Warzone. Na druhou stranu to za ten lore zničené střechy na mapě Verdansk asi stojí. Ještě než budem pokračovat, Fortnite má taky hromadu skinů, který mi přijdou, že jsou strašná píčovina a jsou tam prostě nacpaný jenom prostě jako ty vole cross promo. Ale jakoby Fortnite má samozřejmě tu obrovskou výhodu, že jako je zadarmo, že jo, a nekupuješ ho každý rok za 70 nebo víc éček. A taky samozřejmě teda jako ten Fortnite ty vole je mnohem samozřejmě ty vole víc laděnej do té fantasmagorie a toho, že tam jako může běhat, vole, Peter Griffin a podobně, protože to je prostě barevná píčovinka. Tady jako u tý Modern Warfare, ta série Modern Warfare začala být populární v roce 2007 právě kvůli tomu, jak jako brutálně syrově tam byl vyobrazený ten, světe div se, moderní konflikt, vole. Když si v roce 2007 sednul do AC-130, nebo si tam šel s Night Vision brailema, bro. Nezapomeňte dát odběr a zapnout si u zvonečku všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Ark. Tropický ostrov plný vyhynulé zvěře může dát hráči pořádně zabrat. To samé platí pro jejich disky, které si projdou doslova peklem. Hra ušla od svého vydání dlouhou cestu a prošla řadou úprav, které se dají u podobného titulu čekat. Když se tedy budete chtít vydat lovit Allosaura nebo Megalodona, připravte si na disku 60 GB volného místa. To je ale pouze špička ledovce. Pokud si budete chtít Ark užít na 100% a stáhnete si všechny DLC, může se velikost hry vyšplhat až na 400 GB. To je skoro půl terabajtu souborů. Pokud by vám to nestačilo, můžete si stáhnout i fanouškovské módy. To pak na internetu uvidíte hráče, kteří flexí se složkou o velikosti 700 GB. Musím ale uznat, že... Mně se líbí, že ty můžeš flexit na, jakoby, že máš hru, co zabírá 700 GB. A přitom má úplně odporný level up is available access inventory to apply. Tohle je had z her, který jsou za 2 eura na Steamu.
to za stažení opravdu stojí. Před 15 jako lety masakr, by se vám ale tahle hra na disk opravdu nevešla. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Zdáš nějakou hru, která zabírá hodně místa na disku? Zdal si nějakou ze seznamu a děkuji všem členům. Není záč, dávám like. Dávám like. I ty animace vypadají goofy. Ha, co se tady děje? Co ti jebe? Kamo, podívej se na toho sexy muže. Podívej se na toho absolutního alfa samce, jak tam číhá dole. Připraven kdykoliv zaútočit na kořist. Jakoby, hele, můžeš hejtit, ale tohle je ideal male body. Ta prdel pozná středověk. Čus Vojtas, přeskoč plsto to dono a přečti pro sebe 7 777 700. Jsem se vrátil k nám, že jo? Já jsem jí Detroit, ale dostal jsem rak na rok, nesplet si s někým. Tak si možná vyhrál obojí, ale Detroit jsem ještě neposílal, tak si užij Detroit. Je to body shaming v roce 2023? Co? Vyloženě jsem neřekl nic takovýho. Če? No ale neměl bych tady dlouho zůstávat, protože bych mohl začít mít chuť na... Ruda efekt. Teď bych měl ty vole chuť na Red Dead 2, si znova projít, komplet v češtince, ve 4K, zrovna koloradou pálenku z bažiny, jo, si pamatuju tady ve Steamy se. Archibald. Jak může Vojta body shamovat, když sám je tlustý? Dobře se rozhodně ty vole neděje, že třeba jakoby super ty vole, že zrovna třeba plus size ty vole influencerky, který jsou samozřejmě vnitřně kurevsky nespokojený s tím, jak jsou vyžraný, tak ty vole jsou přesně ty, který budou shamovat vole chlapy za sebe menší pičovinu, ale u sebe nikdy nezačnou. A prdel pozná středověk. Viděl jsem Rudu, posílám dono. Ruda děkuji ti, fuckhajdo, za stovečku. Red Dead Redemption 2 mi skurvilo gaming. Nebuď tak dramatický, pičo. Nebuď tak dramatický, pičo. Chtěl hrát na Ragnarok, bude hrát Detroit. Avšak má Ragnarok, když dostane klíče na oboje dvoje. On akorát nevěděl, že vyhrál oboje dvoje. Takže je šťastný a veselý. OK, tak tohle je zabary. Just a little. Lost in a big, scary pool. Ona umí líst ventama v téhle verzi! No to ne! No to ne! Kurva, já jsem si pocákal monitor, ty vole. Já jsem polikal zrovna, já jsem nečekal, že za mnou vleze. Moment, já vás musím utřít, chat. Repentance is the only way forward.